Dobrý den, dovolte mi, abych na tomto videu vám představil velice pěkné a velice populární šipky Vortex Gold od renomované firmy Harrows. Jedná se již o velice kvalitní šipky, vyrobené z 90% tungstenu, tedy wolframu. A tyto šipky jsou již opravdu na velice vysoké úrovni a jsou navíc i pěkně graficky stvárněné a hezky padnou do rukou. Tyto šipky se dělají ve dvouváhových provedeních. Teď jsem se tedy právě splet, dokonce ve třechváhových provedeních. Já jsem na ukázku vzal dvě váhy. To proto, že kromě toho, že se dělají ve třechváhových provedeních, tedy 16, 18 a 20, tak se dělají jen ve dvou tvarech tělíček. A právě tyto dva tvary tělíček máte na tomto videu předvedený. Za prvé to jsou zdrsněná tělička, která vidíte, já vám to schválně přiblížím, na pravé straně. Na pravé straně, které mají takový ty typicky zoubkovitý tvar. Naopak nalevo máte šipky R, které ale tentokrát neznamenají, že jsou zcela hladké. Jak vidíte na videu vlevo, tyto šipky mají drobné vystoupení. Nejsou tedy hladké. Takže ještě jednou, dělají se pouze v těchto dvou tvarech čelíček. A musím se přiznat, že většina šipkařů preferuje ty, které jsou napravo, tedy ty s těmi zoubky. Ovšem většina, ne každý. Tak, takhle na ukázku by to snad stačilo. Tyto šipky, víte, jsou opravdu krásné, zlaté. Ty v podstatě, když si někam přinesete, tak šipkaři budou jen tiše závidět. Tak, samozřejmě součástí balení jsou tři šipky, násadky, hledky, hroty a obyčejné plastové pouzdro. Pokud budete chtít jiné pouzdro, není problém si v našem e-shopu letky.cz vybrat z nabídky. Ne každému tyto plastová pouzdra vyhovují, ale pro začátek, než seženete něco jiného, se můžou i tyto plastová pouzdra hodit. Tak, to by bylo asi vše k těmto šipkám. Pokud o tyto šipky nebo jakékoliv jiné šipkové zboží budete mít zájem, neváhejte se podívat na adresu našeho e-shopu, to je sledky.cz. Případně můžete i na adresu šipkař.cz, bez háčku tedy, sipkar.cz, a vyberete si zboží dle vašeho výběru. To by bylo asi tak vše. Jen závěrem bych ještě podotknul, že v e-shopu na letky.cz dostanete vždy dárek k objednávce, něco ze šipkového drobného zboží. Budu samozřejmě rád, když se podíváte na e-shop letky.cz, vyberete si, anebo třeba jenom pokouknete. Budu se těšit a vám všem přeji pěkný den.